Čau, já jsem Tony, uh, celým jménem Tony Košař, můžete mě znát z Instagramu jako Tony Flanky a fotím převážně koncerty, jezdím uh, koncerty s kapelou Trouble Gang, s Marpem a s Trouble Gangem už přes 10 let možná. a jinak fotím, co se dá a co se naskytne. Focení je jeden z mých příjmů, dělám i videa, dělám i grafiku, vlastně myslím si, a vždycky říkám, že jako nic neumím na 100%, ale umím od každého jakoby trochu, takže nejsem jako nějak extra zaměřený, ale prostě uh, dělám pro někoho video, pro někoho grafiku a myslím si, že mám jako dobrý to, že umím ty věci dohromady skloubit, že můžu někomu udělat jako kompletní balíček, Samozřejmě nedělám třeba loga pro velký korporáty, ale když si někdo začne prostě malý biznis, tak mu můžu dělat logo, fotky, promo video a vlastně to jako dokážu všechno jako skloubit. Takže od každého trochu dělám. No. Co z toho mě baví, nejvíce těžko říct, protože mě se to jako mění z čase. Takže já mám rok, kdy bych prostě mě baví víc jako fotit, pak zase už jsem toho focení jako přesycený, takže bych chtěl třeba dělat grafiku. Taky to záleží, třeba když děláš design nebo grafiku, tak to můžeš dělat prostě z domova. Takže když nemáš zrovna náladu na lidi, tak je příjemný, že si to prostě můžeš dělat jako v pokojíčku doma a nemusíš prostě s nikým jako komunikovat. Občas mi zase chybí ten sociální kontakt, takže se mi to tak jako mění. No. A aktuálně, teď jsem začal jako fotit víc třeba ateliérovky a snažím se jako pochopit záblesky a takový to ateliérový focení, to je taková podle mě docela těžká disciplína, tak se to teď snažím jako nějak uchopit. A to mě teď asi baví nejvíc. Inspiraci beru různě, no, tak na Pinterestu třeba, nebo se dívám, sleduju spoustu uh, třeba muzikantů nebo takhle, protože fotím převážně třeba kapely jako muzikanty. Takže hledám inspiraci na Pinterestu a vidím u nějakého jiného muzikanta třeba nějakou jako myšlenku, která se mi líbí a nebo prostě, nebo prostě zkouším. Přípravu si dělám vždycky asi jako individuálně podle toho, co je to za projekt. Samozřejmě jsem radši, když to mám jako nachystaný, jsem člověk, který se jako chystá, takže mám rád prostě přesný časový harmonogram, jako seznam věcí, které se musí jakoby udělat, ale projekt od projektu asi, no. Mám vždycky, když jdu třeba, nebo já s tím teďko víceméně začínám, ale když fotím třeba ty ateliérovky, tak Mám samozřejmě nějaký plán, takže třeba teď jdu Příští, nebo vlastně teď v úterý jdu, jdu, fotit a mám jako nějaký inspirace a podle toho jsem vybíral i vlastně jako ateliér nebo ten prostor, kde se to jako bude fotit, jestli tam jsou barevný plátna a, a tak. Třeba teď mi přišel moodboard od agentury vlastně na jedno focení a těžko říct, že se mi to pomohlo, protože uh, můžeš mít nachystaný jako cokoliv, ale ve finále ta chemie na tom place prostě tě dovede tam, kam jako potřebuješ se dostat. Takže můžeš mít nějaký jako určitý návod nebo jako nějaký mantinely, odkud kam se jako pohybovat, ale ve finále se to stejně prostě řeší, jo, že agentura může něco připravit, ale ve finále ten člověk se v tom jako nemusí cejtit, v tom, co by si přála ta agentura, takže je potřeba najít nějaký kompromis. Vlastně k focení jsem se dostal uh, asi v 16, kdy jsem já jsem chodil na filmovou produkci, jsem studoval, takže mě to lákalo už jako dřív a vystudoval jsem filmovou produkci, ale vlastně po tom, co jsem udělal maturitu, tak bylo hrozně těžké najít místo v tomhle oboru a vlastně mi nikdo nechtěl dát příležitost, takže já jsem první rok a půl, myslím, jsem pracoval na poště, na přepážce a všechny tyhle ty věci jsem si dělal jako bokem pro radost, pro... Dělal jsem pro Marpa už tenkrát, ten hrál v činaskách, takže i pro činasky jsem něco fotil. A všechno to bylo prostě jenom jako, jako hobby. A až potom vlastně jsem se chytil na marketingovém oddělení jedné univerzity, kde jsem dělal jako grafiku a pak jsem tam i fotil. A tam jsem pracoval asi čtyři roky a sbíral jsem ty zkušenosti tím, že jsem měl jako kolegy, kteří byli profesionální grafici, tak mě učili takový ty předtiskové přípravy a tak. Takže ty mě všechno učili a vlastně potom jsem šel na sebe na freelance a už jsem měl, jako, měl jsem agenturu, která mě jako zásobovala vlastně prací a, a, teď už jsem jenom jako freelance, teď už nejsem nikde upsaný. Asi mě nenaučila úplně to, co teď používám třeba. Jako, mám maturitu, což je prostě papír, ale jako v praxi si myslím, že nic, nic. Mě pomohla, já to vždycky říkal, mě pomohla v tom, že já jsem v prváku vlastně potkal kluka, který se mnou seděl v lavici a který už tenkrát měl, on propad do naší třídy, protože nechodil do školy, protože už v té době dělal pro českou televizi. Takže já jsem se s ním vlastně začal kamarádit a týpek mi nainstaloval programy a začal mi vysvětlovat, jak se to všechno jako dělá. Takže kdybych nechodil do té školy, tak nepoznám tohohle kluka. A možná bych nebyl tam, kde jsem teď, což je vtipný. Takže škola mi dala kámoše, který mi to naučil, ale ne učitele, který mě to naučili. No po té univerzitě vlastně uh, už jsem jako nechtěl, nechtěl jsem chodit, prostě my jsme měli píchačky, prostě turniké, že si píchneš prostě příchod v práci a to už jsem jako nechtěl, protože jsem měl spoustu jako kšeftů, který byly třeba uh, přes den a byly třeba na dvě hodiny, takže bych to jako všechno úplně v pohodě stíhal, ale nemohl jsem odejít z té práce. Musel bych si na, na to vzít třeba dovolenou. Takže bylo úplně jasný, že prostě potřebuju něco, Potřebuji mít víc prostě volnosti, abych si mohl dělat i jiný pro jako projekty. Protože i kdybych já v té práci na té univerzitě neměl co dělat, tak jsem stejně musel prostě sedět. Musel jsem si odmakat od, odmachat ty hodiny prostě. Takže bylo jasný, že potřebuju jako víc volnosti, a, a to byl vlastně ten důvod, proč jsem odešel. Já jsem se vlastně přes Marpa dostal k divokýmu bilovi, takže jsem dělal pro divokýho byla nějaké věci, dělal jsem jim obal na CD, vlastně dvě, dva obaly jako kavry, dělal jsem jim um, turné kompletně, takže jsem chystal plagáty, billboardy a takovéhle věci, takže to bylo docela velký. Já jsem pro Trouble Gang, celou tu dobu pro Marpa dělal jsem pro Činasky. Pak jsem, přešel, pak jsem přešel do agentury, která mě zásobovala, vlastně to jsme dělali Majálesy. Mimo těch Majálesů jsem vlastně dělal i jako takové menší věci pro různé firmy. Dělal jsem třeba pro EVD, to je Česká firma na hodinky, potom jsem dělal. Uh, fotil jsem Mirai turné, nějaký koncerty, uh, dělal jsem vlastně pro MegaPixel uh, tu kampaň vánoční a fotil jsem nějaký den podnikatelů. A tak jako různě jsem prostě dělal takový malý jako zakázky pro, pro různé klienty. A potom mi vlastně agentura dohodila uh, natáčení uh, vlastně tanečních lekcí pro taneční školu kde se toho nakupilo hrozně moc a vlastně jsem to celý dělal úplně sám. Takže já jsem to měsíc a půl v podstatě jsem chodil skoro každý den nabírat jenom materiály a pak jsem se tím dva měsíce prostě prostříhával. Protože jedna ta lekce měla vlastně 45 minut a těch lekcí jsme udělali třeba 100. Takže toho bylo fakt hodně a tak to, to byl jako takový poslední, můj poslední jako větší, větší projekt, který jsem dělal a byl to jako dost zlomový projekt pro mě. No. A vlastně v březnu 2021, uh, kdy jsem jako dokončoval tady tu taneční školu a měl jsem jako, já jsem totiž si nedoka... nebo já mám vždycky jako v pohodě, že si dokážu vlastně jako načasovat nějaký věci, jako že si já dokážu pro sebe udělat nějaký time management, jenomže pak je problém v tom, že ty lidi chtějí něco opravit, chtějí něco navíc a začnou ti jako vlastně jako, že ti to začne jako vybočovat z těch tvých jakoby kolejí, který ty si nachystáš, tak, tak to potom začneš zjišťovat, že OK, já jsem to měl do hodiny naplánovaný a jakmile tam přijde něco, co to prostě voden posune, tak se ti rozhodí úplně celý ten systém, který máš. A já jsem tam toho začal brát těch zakázek hrozně moc a vlastně jsem z toho pak začal být jako vyhořelý. Mimochodem to je, taková finta, kterou jsem si dneska uvědomil, že já si vlastně píšu do diáře jenom, když jdu někam fyzicky točit nebo fotit, ale už si tam nepíšu tu postprodukci. A takže vlastně jako já jsem schopný jít pětkrát, pět dnů v týdnu prostě jít fotit, ale už nepočítám s tím, že potřebuju pět dnů v týdnu strávit zpracovávání těch materiálů. Takže já si teď budu muset v diáři vypisovat i jako, prostě od kolika do kolika budu co stříhat a editovat. A že to je takový fígl, který jsem si uvědomil docela pozdě teda. Každopádně jsem po tady téhle tý taneční škole, která mě fakt jako zabrala spoustu času a já nemám úplně rád, já se nedokážu udržet v nějakém projektu takhle hrozně dlouho, prostě jako věnovat tomu tři, čtyři měsíce prostě svýho života, jako každý den pro mě bylo úplně jako utrpení, já jsem takový jako ADHD týpek, takže prostě pro mě tohle bylo fakt těžký. A do toho byly ještě ty zakázky, prostě bylo toho fakt hodně a i nějaký věci v osobním životě, takže prostě já jsem v ten moment, kdy už toho jako začalo být dost, což bylo vlastně před Vánocem a bylo to vlastně někde listopad 2020, tak jsme se s mojí holkou vlastně rozhodli, že pojedeme prostě do zahraničí a tak jsme jeli do Mexika na 15 měsíců a já jsem si vlastně jako vyčistil hlavu, všechno jsem, kromě vlastně Trouble Gingu, jsem všeho jako nechal. No a teď jsem asi měsíc a půl zpátky nebo dva měsíce a vracím se zpátky do procesu. Právě se nacházíme vlastně ve zkužebně Trouble Gangu. já když jsem se vrátil, tak jsem scháněl nějaký kancel nebo nějaký studio, kde bych mohl nahrávat svůj podcast, který se jmenuje Spotlight. A vlastně jsme dohromady s Marpem vymysleli, že bychom mohli jednak, že bych mohl jako sídlit tady, a jinak jsme vlastně dali dohromady Talk podcast, kde jsem primárně já a Marpo, ale budeme si zvát i ostatní kluky z kapely a budeme se bavit o různých věcech a takhle. Takže já jsem full-time podcaster v podstatě, což je takový vtipný, já který neumím moc dobře mluvit, ale mám svůj vlastní podcast Spotlight už vlastně dva roky, mám za sebou 40 epizod, myslím. Takže. Uh, tohle je vlastně jedno studio, tady natáčíme ten Trash Talk. Když si ho najdete na YouTube, tak uvidíte přesně tohleto místo. A máme vlastně, jako mám tady druhý spot, kde točím ten svůj, ten spotlight a to je přímo tamhle. A tohle to je vlastně jakoby moje druhý stanoviště, kde točím ten svůj podcast spotlight, jak jsem říkal. A uh, tenhle ten setup jsem vlastně vymyslel, protože já jsem původně ten podcast jakoby vydával uh, jenom jako audio. A potom mi došlo, že vlastně mi utíká jako lidi, že vlastně jako chtějí, lidi prostě jako moji posluchači chtějí zároveň i prostě video na YouTube. Takže jsem řešil, řešil, jak to vymyslet, aby to vypadalo hezky a vlastně název Spotlight jsem si řekl OK, tak bych chtěl mít prostě jako světlo ze zhora, což jsem vlastně vyřešil, tak jsem to měl i v tom minulém prostě kanclu a zároveň tenhle setup se dá postavit prakticky jako všude. Takže i kdybych se stěhoval prostě po republice, tak si prostě stačí pronajmout jenom místnost a postavím si tam černý plátno, jeden takovejhle soft a, a, mám vlastně vizuálně to samý. A co se týče zvuku, tak já jsem si původně koupil jenom jeden mikrofon, nahrával jsem to na tenhle ten jeden Rode, je to NTA myslím, nebo něco tak N1, NT1A, teď si úplně nevybavuju už ten model, každopádně jsem si koupil jenom jeden, ten jsem měl vlastně jako ve prostřed, někde tady, a takhle jsme si povídali a nahrával se odsuť a potom jsem díky svým fanouškům povedlo se mi vybrat peníze na druhý mikrofon, což je zvukově už úplně jinde, takže vždycky tady sedí host, tady sedím já, těma mikrofonama vlastně snímám sebe a jeho, nahrávám to do zvukovky, kterou Zvukovku mám vlastně tady na zemi, prostě do ní mi vedou jenom ty dva mikrofony, já vám takhle ukážu. Tohle je moje vlastně zvukovka. Předtím jsem měl vlastně zvukovku s jedním vstupem, ale tu jsem vyměnil s klukem z naší kapely, s Vohnoutem, který měl vlastně se dvouma vstupama a stačil mu jenom jeden. Takže jsme to vyměnili, tady dávám mikrofon číslo jedna, tady dávám mikrofon číslo dva. Nahrávám to rovnou do počítače, do Auditionu, Adobe Audition. Nahrávám to vlastně do dvou stop takže si pak můžu, když jeden je víc nahlas nebo takhle, tak si to můžu srovnat, zároveň tam dávám nějaký kompresory na ten zvuk, aby ten zvuk byl dobrý. Tím, že jsme ve zkušebně, tak tady je vlastně docela dobrá akustika, takže kdybyste chtěli dělat podcast, tak je lepší si vybrat místo, který má jako lepší akustiku, než aby bylo nějaká pěkná prostě industriální hala, kde budete mít ozvěnu. Podcast se víceméně více jako poslouchá, než se na něj kouká, takže jsem si vybral tenhle prostor, nebo je dobrý, že tady je prostě super akustika. Takže to natáčím skrz zvukovku do počítače a potom vlastně takhle vlastně sedím, takhle si prostě povídám, že jo. Hlídám si, aby host měl mikrofon upustit co nejvíc. A potom to nahrávám jako na foťák, který vlastně si vždycky jenom prostě zapnu. Dělám si sám sobě reži, zvuk i, i kameru. A vlastně foťák mám přímo, přímo jakoby tamhle, a mám to jenom jeden záběr, žádný jako prostříhávání na detaily nebo tak. Nic takového nedělám, mám to prostě jedno, jedno záběrovku. A kdybych ještě vyřešil, jak nahrávat díl než um, půl hodiny v kuse, tak to mám úplně v pohodě, bez problému. Nabrat zpátky do práce po těch 15 měsících není ani tak složité, si myslím, protože já jsem si udělal nějaký klienty a já to vždycky říkám někomu, kdo jako začíná tady s tímhle oborem, že stačí se dostat do takového toho, do toho víru prostě a jakmile tam jako seš jednou, tak už ti pak chodí ty zakázky prostě a ty uděláš pro někoho něco, třeba pro nějakou agenturu a ona o tobě už ví a pak ti bude prostě psát s různýma zakázkama, takže já jsem se do toho vrátil docela, docela v pohodě teda, co se týče té práce, no, ale po psychické stránce je to trošku náročný, protože jsem 15 měsíců měl vlastně jako úplně jiný život, takže se teď vlastně vracím do takového toho prostředí toho stresu a, a tak. A neplacení faktur a podobně, takže to jsem 15 měsíců nezažil, neměl jsem to, takže se s tím teď snažím zpátky jak srovnat. No. Určitě bych doporučil tuhle cestu nejenom jako videomakerům nebo fotografům, ale vlastně každýmu, protože já jsem říkal, že když jedeš na dovolenou, třeba na dva týdny, tak prostě první týden přemýšlíš nad tím, co jsi předtím dělal a druhý týden přemýšlíš nad tím, co teď budeš dělat. Prostě, že si ty dva týdny tý dovolený prostě málo kdo dokáže fakt vypnout. A já byl pryč prostě roka čtvrt a ta hlava ti vypne úplně po téhle době prostě. První měsíc, dva měsíce seš ještě takovej něco, ale pak fakt dokážeš prostě si odpočinout, dokážeš vypnout, najdeš jako, máš jako jiný náhled na život a tak. Akorát teda jsem čekal, že když pojedu takhle na rok až tvrd, že si tím jakoby, že si to jako splním a bude mi to stačit. A spíš jsem se jako namlsal a chtěl bych jako furt jezdit někam pryč a furt bych to chtěl dělat, což prostě z finančního hlediska, ani kariérního hlediska a ani jako rodinného vlastně jako skoro nejde, že jo. Já jsem se vlastně jako vrátit chtěl jenom kvůli rodině a kvůli kamarádům. Byť teda svoji práci mám jako hodně rád, tak prostě jako chyběly mi nějaký věci, ale ne tolik. A co se týče toho, jestli bych tam chtěl třeba jako žít, nebo jestli bych tam chtěl pracovat, tak v Mexiku ne. V Mexiku jako si myslím, že tenhle ten biznis jako by byl dost náročný, protože si myslím, že ty peníze v tom tam nebudou. A v Texasu, co jsme byli asi pět měsíců dohromady, tak tak tam bych si to uměl představit, tam by mě to jako bavilo, tam kdybych jako měl možnost tam žít a pracovat, tak jdu do Když se zaměříme na focení těch koncertů, což je moje jako primární vlastně, nebo teď už možná ne, ale byla to moje jako primární náplň pracovní, nebo je to vlastně věc, který, ve který já si věřím nejvíc, tak Kdybych měl dát někomu radu, tak si myslím, že hele, musíš prostě začít to dělat a musíš být trošku vtíravej. Nesmíš hned čekat, že prostě vyděláš hrozný peníze. Musíš se nabídnout nějaký kapele, prostě menší nebo to jedno. A nabídnou jim fotky zadarmo. když si tě vemou, tak si to můžeš otestovat, oskoušet si to. Je dobrý si s tou kapelou samozřejmě sednout. Po lidský stránce. A a zjišťovat si dopředu, no, jak bude vypadat playlist, co se bude dít. Odevzdávat fotky včas, protože fotky ze show jsou potřeba druhý den. Za den už to nikoho nezajímá, co bylo před týdnem. A je dobrý mít asi kvalitní vybavení nějaký, no, na focení, protože koncerty jsou většinou dost světelně, jako, náročný. Takže mít nějaký na to, jako, nějakou techniku. Umět upravovat fotky, editovat dobře a, a tak. Technika je určitě stěžejní věc. Byť já teda nejsem úplně nějaký jako mega nadšenec do, do techniky, jako že bych potřeboval mít všechno nejnovější a že bych se v tom nějak extrémně pohyboval. Ale samozřejmě, prostě když máš lepší techniku, tak ten výstup je potom lepší a i ta práce je, jakoby, je pro tebe jednodušší. Ale rozhodně netvrdím, že když chceš začít fotit koncerty, tak musíš jít, koupit si všechno drahé, koupit si něco menšího a prostě se k tomu postupně do. Dopracuji. Musíš si kupovat novou techniku ve chvíli, kdy už víš, že tě ta stará brzdí prostě. Ono taky potom záleží, kam ty fotky jako jdou, ten výstup, který ty děláš. Pokud to jde na Instagram, tak když to řeknu hodně blbě, tak Instagram to snese, jo. Kdybys to pak třeba potřeboval vyvolávat na Billboard nebo na něco, mohlo by to být těžší, ale Instagram jako unese dost. Samozřejmě prostě focení koncertů je, ono taky záleží, jestli prostě je to dobře nasvícený koncert nebo... Nebo prostě je to diskotéka nějaká v podstatě, protože rapeři jezdí po diskotékách, kde prostě svítí jedno strobo, odráží se ti to od diskokoule a to je prostě celý. Takže musíš mít vysoký ISO, musíš mít jako čas zároveň, abys to neměl, jako, aby to neměl uh, rozmazaný. Takže já se nebojím s tím, jsem se nebojím jít prostě na 5000 klidně a jsem s tím jako úplně OK. Používám Canon, protože jsem vlastně na Canonu začínal můj první kanon byl 550D, myslím, a nebyl, můj, nebyl to vlastně můj foťák, byl to Marpův foťák, který on si koupil na dovolený. A když se něco dělo, tak on ho vzal sebou vždycky, já jsem na něj točil a pak jsem si jenom odnes kartu domů, s který jsem stříhal a upravoval, ale byl to jeho foťák, až pak jsem si vlastně za svý peníze na poště, který jsem vydělal, jsem si koupil 600D, takže já jsem vychovaný kanonem, takže na kanonu pořád pokračuju a Teď aktuálně mám dvě těla, mám Erko od Canonu a mám 6D od Canonu, takže mám vlastně bez zrcadlo a zrcadlo. A asi by se mi jako hodilo, chtěl bych upgradeovat na tu R6, ale jak říkám, byl jsem prostě přes rok pryč, takže všechny prachy padly na cestování a teď se teda musím na to vydělat, ale určitě bych to chtěl, určitě bych to chtěl upgradeovat. A jinak já si myslím, že třeba to 6D, třeba vlastně jako dobrý foťák. Jako je to full frame, není to tak drahý, takže já si myslím, že jako mám vybavení vlastně jako dobrý. No. Ve fotce mě to vybavení neomezuje vůbec, ve videu už jak to nemá třeba to 6D, nemá 4K, nebo to R ve 4 to kropne, tak, tak to mě omezuje no, lehce na video. Objektivy mám vlastně čtyři, mám 70 dvoustovku dvouosmičkovou, což je vlastně teleobjektiv, na koncerty mega důležitý prostě, je určitě hodně fotografů fotí prostě třeba jenom polocelky prostě a furt ten samý tu samou velikost a já mám prostě rád, když udělám brutální širokáč a pak udělám třeba detail jenom na hlavu, na obličej nebo na nějakou věc, prostě jenom si to hezky zoomnu takže mám teleobjektiv 72 stovku mám širokáč 16-35 a mám 2474, což je takový pěkný střed, a s tím vlastně i cestuju. A mám 50 pevnou, klasickou padinu. 1,8. Z těch objektivů na koncerty, fů, nejčastěji asi používám, to je hrozně těžké, já mám každý den náladu na něco jiného, každý koncert, ale. Baví mě to tele prostě hodně, no. baví mě si jako dělat ty detaily, zároveň ale když jsou třeba v ohně a je hodně lidí, tak je pěkný prostě mít to, ten záběr jako širší, ale jako samozřejmě 24-70 je takový pěkný univerzál na, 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 většinu věcí, to jakoby stačí a 50 tě zase jako ti umožní nemít toto tolik jako zazrněný, protože prostě máš nižší clonu, ale pak samozřejmě zacloň jako zaostřit si a, a, snažit se, aby ti ten člověk neuhnul dopředu, dozadu, prostě u té slony jedna osmičky je náročný, takže je to různý, no. Vlastně během těch koncertů používám dvě těla a na každém mám jiný sklo, protože nemám často vydnavat z baťohu, přepínat si to nebo něco, takže a hlavně se snažím, vždycky chci něco vyfotit, jako by širokáč, přehodím si foták, vemu si to ještě z detailů a střídám vlastně ty dvě těla, no vychytávku, kterou používám třeba, nebo jako něco, co mi usnadňuje práci. Třeba když točím ty podcasty, tak mám damy baterku, kterou jako můžeš prostě ten foťáky je napájený ze sítě, takže nemusíš vyměňovat baterky, tak, tak, to je vychytávka. Pak samozřejmě fotit jako do ravu je, je, záchrana prostě, protože z toho ravu se dá vyndat, jako vytáhnout úplně úplný zázraky že to mi určitě, a jak jsem říkal, dvě těla jako mít na koncerty mi usnadňuje prostě práci. Pak samozřejmě, když je rychlej počítač, třeba ta M1 od toho Apple nebo něco, což používám já, tak když ti je rychle šlape počítač, tak ti to taky usnadňuje práci. Největší radost u natáčení nebo u focení mi dělá asi jako, když pak vidím ten výsledek, když vidím, že prostě udělám fotku a ta fotka pak prostě je na bukletu CDčka nebo je na billboardu nebo to video někde běží nebo něco a zároveň mi třeba dělá radost, že se potkám se spoustu lidma prostě a je hrozně příjemný, když si vaší práce váží někdo, koho si vážíte vy třeba, že prostě lidi, na kterých já jsem hudebně třeba vyrůstal. Tak třeba teď budu fotit uh, Michala Hrůzu a já jsem si vyrůstal na Reddy Kirken, takže prostě pro mě tohle mi dělá jako radost. Že... A včera jsem zrovna říkal přítelkyni, že uh, jsem rád, že mám práci, o který se jako rád bavím s lidma. Protože když člověk dělá prostě já nevím v lídlu nebo něco takového prostě, tak přijde domů a nechce o tom mluvit prostě, protože ho to tam prostě jako by, nebylo mu tam dobře prostě a nechce se o tom bavit. Ale já prostě mám práci, o který se rád bavím, rád o ní vyprávím, prostě. Takže díky Bohu za moji práci takovouhle, no. Díky za shlednutí tohohle videa, kdybyste mě chtěli sledovat, tak v popisku najdete můj Instagram a sledujte podcast Spotlight a podcast Talk.